Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa, já jsem Armejčko a dneska se podíváme na další video ze serveru. Každopádně nejdřív vám ukážu, co jsem dělal za kamerou a pak se vrhneme na to, na co jsme se dneska chtěli vrhnout. Každopádně to dneska budeme dostávat sklady a ty naše nový a po případě dáme noční fight. Každopádně lidi, tady to jsem zboural, to co tady bylo, protože se mě to vůbec nelíbilo, vůbec jsem nechápal, jaký to má efekt, jsem si to uvědomil. Každopádně jsem tady to využil na naše muzeum, který jsem teda dostavil, už je hotový. Je to muzeum, co jsme jako zvládli úspěch našeho serveru, zatím tady máme jenom založení našeho serveru a je to 14. prosince 2019, takže tak. No a v dnešním díle budeme teda dostavovat to naše, ty naše sklady. No a já si myslím, že se na to můžeme jít vrhnout a pokud to stihneme, tak můžeme jít i na noční fight. Každopádně tohle video bych nechtěl dělat nijak extra dlouhý, ale teďka asi vypnu natáčení a budu si zapnout stopky. Takže zatím střih. Tak jo lidi, jsem zpátky a můžeme se vrhnout na to, co jsme teda chtěli dělat. Jsme ve skladech a já vůbec nevím proč. Pro něco jsem si asi šel, chybí mi něco, asi ne. Jo, pro brambory jsem si šel, který jsem si tady vypek, takže budeme mít určitě zásobu na celý video. Takže myslím, že můžeme jít. Jak jsem říkal, pokud to dneska stihneme, tak možná budeme mít i ten noční fight, ale když tak si na to do... Ty vole, rychle, rychle. Tak, dobrý. Tak, to je zajímavý, proč to zrovna nevydostat tady. Tak, kolik tady máme vajec? Jako ta slepička to sklízí dobře, podle mě je to jako dobrá farma. Jako na vajíčka. Jinak rozhodl jsem se udělat tady park do budoucna. Kámoš mi radil, že bych mohl udělat aquapark, co bych samozřejmě udělal, ale určitě ne tady v té části, jak se tomu říká, středověké. A myslím si, že park je dobrý, i když to ve středověku moc taky nebylo, ale podle mě by byl dobrý. Tak. Hodím tady cobblestony a všechny tyhle věci, no a beru si stonebricky, no a jdeme tady postavit už zeď, jak to vlastně bude. Takže vážně v dnešním díle asi stihneme už ani něco víc, než dostavět jenom sklady, protože jako to už je jenom dostavění tady těch šutrů, těch stonebricků a pak dodávání čestek. Takže já si myslím, že ty vado, že bychom to v dnešním díle, ten noční fight, ještě mohli stihnout. Nejsem si jistý, ale myslím si, že bychom mohli. Tak, já jsem si, tyjo, mě ta láva rozbila kalhoty, to je hrozný, ale já si vycraftím úplně nový armor. Zbyl mi teda ale jenom jeden iron, takže to dělat nebudu, ale navíc ten armor ani nepotřebuji. Jsem úplně zmatený, vůbec nevím, co dělám. Furt tady běhám ani někam, kam jsem ani jít nechtěl původně. Tak, nevím tady teda ale z čeho udělám strop, možná taky z těch stonebricků, asi jako nemám na výběr, protože na to jsem se nijak moc nechystal. Takže tak. Tak, yes. Jinak filmy versus realita už vyšly, můžete se na to klidně podívat. Já si myslím, že je to jako, jako dobrý video, protože jsme se dativ dali neuvěřitelně moc práce. Dva dny nám to trvalo natočit. Takže tam určitě dejte like, jo, samozřejmě. A i na tohle video můžete dát like. To vám samozřejmě nikdo nezakazuje, to vám někdo přikazuje. Nějakej Adam Iskoňajs. Ne, samozřejmě není to povinný, ale jako like je jedno kliknutí, zabere vám to pár sekund. Takže myslím si, že je jako dobrý dát like, protože já budu spokojený, vám to vůbec neublíží. No a všichni budeme spokojení. Tak, teďka.
Vykopu podlahu, já se teda myslím, že to bude náročnější, než jsem si myslel, takže dneska ten noční fight asi nebude. Možná jo. Tak, začíme 5 minut zhruba. Tak. No, takže teda kopem. Nevím teda, co bych k tomu řekl. Původně jsem měl v plánu natočit video, jak vlastně umřel můj kostlivej kůň na mém starém serveru, ale nějak se to nepodařilo, takže nevím, jestli to vůbec vyjde, možná někdy jo, ale... Tak no, jinak příští video, nebo nějaký další, možná i to příští bude s týpkem, takže buď bude ze serveru, nebo z něčeho jiného, třeba z Brawl Stars, nebo ještě z něčeho jiného. Jako takhle Brawl Stars už moc nehraju, ale mám tam z toho něco boxu, takže bych si to ještě nemazal. Nebo prostě, víte jak ne, když jsem začal šetřit boxy, ale teďka už mě to vůbec nebaví, jo, takže jako asi došetřím boxy a už si to smažu. Protože zase to vyšlo jako, když se tak řeknu, z mody, takže jako už to nefrčí, už to skoro nikdo nehraje. Nebo aspoň většina mých kámošů, jenom pár třeba. Možná tak 2 mý kámoši, co znám, tak to hrajou, ale jinak už nikdo. A mě už to taky přestalo nějak bavit, takže jako, ale kdybyste chtěli, tak já vám se samozřejmě natočím, ale jako radši budu natáčet to, co mě baví, než to, co mě nebaví, jo. Pak mě nebude bavit ani to editování, bude to nekvalitní. A zase hejty, no. No, každopádně. Už máme podlahu vykopanou, nevím z čeho bude, podívám se, kolik máme třeba dřeva. Možná by mohla být ze dřeva. Zkusíme to. Tohle určitě nevyzbyde, to vím jisto jistě. Takže, no tak, no tím jsme skončili teďka, no. Takže já tady skopu tyhle stromy vlastně, protože ty tady mám na to, abych je mohl skopat, že jo. Samozřejmě pak, jak tady budu mít ten park, tak to taky bude vypadat podle mě hezky. Ten aquapark lidi, nevím jako, jak bych ho nějak postavil. Jinak do budoucna plánu určitě, hele, takhle, teďka natáčíme, jak dostavujeme sklady, příští díl by byl noční fight, pak asi buď, nebo takhle, já nevím, jestli příští díl bude noční fight, protože budeme mít možnost natáčet s týpkem, takže to bude asi další video ze serveru s týpkem, možná tam bude nějaký ten noční fight, ale ty ono, já jsem, no, lidi, já jsem týpkovi zapomněl postavit tu vilu. No, tak to uděláme takhle, protože jsem to zapomněl, tak buď mu pronajmu můj starý barák, který všichni znáte, no a nebo mu pomůžu se stavbou v příštím videu, prostě v příštím videu ze serveru, no a nebo bych ještě mohl udělat to, že bude bydlet u mě, že budeme mít jako společný barák, jo, ale tak to ještě nevím. To se ještě uvidí. Tak, natáčíme zhruba 8 minut, no už skoro 9. Tak, možná už přes 9, já nevím. Samozřejmě vy to máte buď zkrácený nebo zdelšený. A nebo přesně tak, jak říkám. Jedno z toho to určitě bude, takže kdybych tady měl nějaký blbosti, tak jako se nedivte. Protože já ještě nevím, jak to bude seditovaný v tuhle chvíli. Tak. Nějak se mě to extra seká, nebo ne extra, ale nějak se mě to seká. Tak, dobrý. No super, tohle je dobrý, z toho ostatního bychom už rovnou mohli vycraftit čestky. A dát sem osvícení. Tak ten horor, ne, osvícení, jestli znáte. Od Stephena Kinga. No, tak. Zatím to provizorně ty torčky ještě hodím. Ten strop úplně není zas tak důležitý, ale...
Ale jako radši, jako taky bych ho udělal. Určitě, jestli to další bíle nestihnem, tak zase, jak říkám, určitě za kamerou dodělám. Nebudu to všechno zase dělat na video. Já vím, že dřív byla taková ta doba, kdy prostě, když jste vytěšili diabaty za kamerou, tak vám každý do komentářů psal, že jste si to čítli nebo tak, ale dneska už jsou diabaty tak běžná věc. Prostě už to nikoho nezajímá. A kdyby jsem všechno měl točit, tak bych tady měl ještě méně než na starém serveru, takže jako... Takže tak, hele, vykraftíme ze všeho toho dřeva čestky, úplně ze všeho. Ty vado, to jako vážně, jo, no tak budu muset natěžit ještě pár staků, no. Tak, mám dávat něco tady vůbec, že bych to dal jakože třeba takhle nad sebe. Možná bych mohl. No. No, hele, přepnu na den. Tohle všechno bych mohl vypít a udělat z toho samozřejmě stone bricky. No, teďka je jenom otázka, jestli to udělám. No. Takže. Uděláme to ještě jinak. Ohraničíme si, jak tady budou ty čestky. A teď mě napadla jedna mega věc. Z tohohle všeho kvarce vykraftím sloupy. Tak, abych 38. A že bych takhle po dvou bych to takhle dal a oni by ty čestky byly jakoby v tom. Ale to by nám nevycházelo po dvou. Sakra. Hele, uděláme to po dvou. Když tak prostě, nevím, jestli to není teda ztráta kvarce zbytečná, ale okej. Tak. Já vím, že to není jako úplně nejlepší nápad a vím, že když je tady všechno ze dřeva a ze stone bricku, tak asi není dobrý nápad tady dávat kvarc, ale mně se kvarc prostě líbí. A chtěl jsem ho tady původně do toho aj zakomponovat. Takže tady je. A jinak ty sloupy se ještě budou hodit do toho našeho muzea. Protože tam jsou prostě sloupy a na nich je napsaný ten úspěch nebo prostě ta historie vlastně našeho serveru. Nebo ne úspěch, historie, no, jak jsem říkal teďka. No, takhle by to tady mělo vypadat, v tom budou takhle čestky. Tamhle do dálky bych to pak postupně, kdyby něco rozšiřoval. No a já si myslím, že můžeme jít natěžit ještě nějaký stromy, aby jsme mohli vykraftit další čestky a dát to sem, protože myslím si, že na tohle potřebujeme dost staků dřeva. Jestli to chceme zaplnit celý. Ne, jo, dobře, už jsem se lekl, že je tohle nějaký creeple strom. Tamhle máme creeple strom, ale tak... Ten bourat nebudu, mě nebaví bourat creeple stromy. Tak, máme ještě nějaký dřevo. Jo, ježiš, já jsem se lekl, že vlastně to... Jsem se lekl, že jsem potřeboval surový. A teď jsem ho rozkraftil. Naštěstí jsem potřeboval normální dřevo rozkraftěný. Udělám z něho čestky, že toho taky zase moc nebude, ale... Tak. Tak, no a takhle by to bylo vlastně všude. Pak bych udělal item frame a nějak bych to tam označil. Takže, hele, čestky bych přidával vždycky, když ho budeme potřebovat, jo? Takže teďka třeba uděláme item frame. Já nevím, jestli máme nějakou kůži ještě. A uděláme čestku na všechny věci ze železa. Takže... Tak. Jo. No a teďka... Ty věci ze železa. No hele, jinak. Lidi, já tady dopíšu do zákonu, že každý, kdo uvidí creepera, tak bez milosti zabít. Creepři na našem serveru totiž nejsou vítáni. Creepři jsou nejhorší mobové v Minecraftu. No, nebo aspoň pro mě. Každopádně teďka... Proč jsem to šel? Ty vado. Jo, pro kůži. Tak, podívejme se, jestli nemám nějakou tady. Tady asi ne. Mám nějaký styky. Jo, nějaký jo. Dřevo, co? Jo.
Tak ale uděláme z něho taky styky teda, když ho jakoby nebudeme potřebovat. No, ve skladech by určitě měla být kůže v lůtech. Aspoň myslím. Takže se jdeme podívat. Tady. Jo, tady. Sice jenom jedna, ale to nevadí. Stejně toho víc nepotřebujeme. V tuhle chvíli. Tak, dáme si sem železo a běžíme s item framem. To je jeden z důvodů, proč chci taky chovat krávy. Protože... na ty item framey. Jinak rozhodl jsem se takhle udělat vážně, protože kdybych to takhle neudělal, tak by zase jedna čestka byla plná, prostě třeba ta kamenitá plná nether věcí a tak. Takže vlastně potřebujeme těch čestek mnohem víc, jakoby. A nebo vlastně, asi ne, hele, já ty čestky sem dávat nebudu, tady bude jakoby volný prostor třeba, že sem dáme pak nějaký crafting třeba nebo tak, nebo pece, to by byl dobrý nápad. No a, ale jinak tady, tady ty čestky normálně vrátíme. Tak, zatím máme jednu řadu tady takhle. No. Takže je, ty varona, ale tady budu muset udělat... to nejotravnější jakoby věc, no, jakože hodně otravná podle mě. Tak. Takže určitě... bude, hele, nevykraftím sleby, vlastně, aha, no. Nejdou z tohohle udělat sleby. Jo, jdou. Tak můžu vykraftit ze sto, sakra. Co tady zase zahodím do čestky? Tenhle bordel, já nevím, tenhle bordel. Tak. Je. Takže item frame dáme sem a tady bude železná čestka, takže ta bude všechno ze železa, co nebudeme potřebovat. Pak někde bude nether čestka, tady třeba nad tím, tady kamenná čestka třeba a tady ještě nějaká, nevím jaká. No. Ne, to jsem nechtěl. No tak jo, no tak takhle, no zatím jsem to chtěl dát jako dolů, ale tak to nevadí. Každopádně... jdeme se sbírat všechny tady ze saplingy a tak. Takže... já si myslím, že tady ten server už hodně pokročil. Myslím si, že kdybyste se podívali třeba na první díl, nebo na třetí třeba, nebo takhle, tak myslím, že byste poznali změnu a jako co se tady všechno stalo. Já sám jsem to udělal, poznal jsem teda změnu jako velkou, ale není to zase tak jako obrovský, epický, že prostě je to nějak velká změna opravdu. Samozřejmě, kdyby se mě ten server spasal, tak bych jako vůbec šťastný nebyl. Takže tak. No, a tady teda bude ta netheritová čestka, to teda půjdu přesunout, ten nether, co je tam. A tady tu čestku pak uklidím do toho kamení, protože toho kamení je tam fakt hodně. Takže si zahodím veškerý bordel, tady do té čestky třeba. Kterou si hodím třeba sem, takhle na půl cesty. Zatím si tam hodím úplně všechno, kromě krumpáče a meče, nebo kromě prostě nástrojů. Takže si tam hodím úplně všechno, pak si to samozřejmě všechno vezmu. Můžu to čestku z kopu samozřejmě, protože se nebudu dělat práci s tím vybíráním, že jo. Tak, že to přece nikoho nebaví, ani mě by to nebavilo. Tak, jídlo si možná nechám. Tak. Jako kdybych šel na nějakou epickou výpravu. No, přesně by to vyšlo. No, a jdeme se najít. Tak. No, a jdeme přesouvat teda tu aspoň tu kamennou čestku. No, když už jsme tady jednou sklidíme tohle. Tak. 8.
Nechala se tady něco? Ne? Tak nic. Někdy z toho padlo aj 10, vůbec nevím proč. A vlastně, když to bylo vyšší, no. No, každopádně lidi, jak vidíte, tak tady toho nedru máme celkem dost. Takže si to všechno vezmu k sobě. A jdeme, no. Tak. No a samozřejmě to do budoucna někdy srovnám tady tu čestku. Protože by měla být správně. Hele, v těch velkých skladech to bude jenom na cobblestone, jo. Takže žádný písek, ani tak to tam nepůjde. Prostě to bude jsou to obrovský sklady, takže dá dvou čestka, dá písek. A na věci z písku však to dáte jen na dřevo, na šutry. Vůbec nevím, jestli tam ty sklady mám nechat, jak jsou u těch sugarcaneů. Jestli to nemám zbourat a prostě to všechno přesunout sem. A jestli tam nemám pak udělat ještě něco jiného. To už se ještě rozmyslím. Každopádně do té nether čestky dám teďka ty věci. No a už bych pomalu ukončoval video. Takže, hele, necháme to tady. Tady to a dáme třeba senka tohle. Já nevím, jak to tady hodím. Tak. Do železné truhly budu dávat samozřejmě teda. No. Hele, tady bych dal pak třeba nástroje nebo tak. Hele, lidi, tak já železnou truhlu dám pryč. A dám nástroje truhlu. Tak budu dávat nástroje. Semka a dám tam třeba moji dřevěnou sekeru, co mám ve skladech. Tak. A slepička malá, to by se nám zrovna hodila, ale to nevadí, stejně nám další padne. Každopádně už bych to za chvilku ukončoval. Tak. Dojdu pro tu moji slavnou dřevěnou sekeru, kterou tady uchovávám už strašně dlouho. Tak, jinak tady mám hodně železných věcí, takže tohle si rovnou beru k sobě. Nebo ne, tohle pak nechám na ty nástroje. A vlastně nástroje bych taky mohl vzít. Zbraně a nástroje. A tohle není vůbec zbraně ani nástroj. Každopádně lidi, tyhle sklady teda zbourám. Myslím, že se s nima můžeme rozloučit. V příštím díle lidi už tady asi nebudou. Samozřejmě, kdyby jsme tady chtěli zpátky, tak není problém je sem dát. Ale víte jak, prostě změna je život, takže kdyby jsme je tady vážně nějak nutně potřebovali ještě, tak tak samozřejmě si je tam postavíme, ale já si myslím, že už jsme na konci videa, nebo prostě jakože to taky, ale já si myslím, že bychom je tam ještě mohli teda chvíli nechat, dokud všechno to nepřestěhuju, až to přestěhuju, tak zbourám mají ty čestky a tak. Takže jako náš server se dost mění, no, abych pravdu řekl. Tak, hodím tam tu sekeru. No, úžasný. Světoborný, no jasně, tady budou ty základní nástroje. A nebo, jo, tady budou, hele, dáme ty luky třeba od téhle úrovně, já nevím, naházíme je tam nějak, nebude to podle toho, jak jsou rozbitý nebo tak. Prostě tady budou luky a hotovo. Tak, luku máme teda dost, tak, do železný. Železná šestka bude třeba, anebo ne, já ji dám sem. Tam hodím třeba ten hopper, nebo ne, nejdřív budou tady takhle ty železa, ale tady pak hodíme minecart, aha, mi nejdu dát do sebe. Ale vlastně, já si to vlastně neuvědomuji. No. No a já si myslím, že už bychom tady mohli pomalu ukončit, takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Odběr tomuto kanálu, pokud se vám líbí víc mých videí, zvoneček, aby vám neuniklo žádný moje další video, sdílejte videa svým kamarádům, pokud se myslíte, že by se mohl líbit jim. Sledujte mě na mém Instagram, pokud chcete, jmenuji se normálně jako na YouTube a Ramej Skoňajs. Já už bych se tady s váma pro dnešek loučil, v příštím díle budeme teda tady s týpkem a budeme mu teda pomáhat stavět vilu. A pak teda budeme ten noční fight, já jsem teda slíbil ten noční fight aj jako na příští díl, ale pak náhle jsem zjistil, že jedeme k týpkovi, takže za týpkem, takže tak, hele, a už bych to tady vážně pro dnešek ukončil, takže pro dnešek už asi
Čus.